Pan Mičinec, jak se vám líbil domácí tým? No, snažili se kluci, ale bohužel zakončení měli trošku i smůly a myslím si, že ty dva pěkné góly, co dali, tak museli potěšit domácí diváky a myslím si, že to mužstvo, co mají, tak v té soutěži, kam postoupili, asi obstudu neudělali, protože si myslím, že mají dobrý mančat. Jak se vám líbí současný systém zónového bránění? No, tak je to něco jiného, než když jsme hráli my a myslím si, že je to dost takový volný. Jo. A na můj vkus jako si myslím, že i ligové mančafty některé to pojímají dost volné, protože pak, když přijde konfrontace, já nevím, s nějakými zápasami ze západních lig, tak samozřejmě tam prohráváme a pokud ty hráči nejsou na trénování pořádně, tak si myslím, že mají velké problémy a proto nemáme úspěchy. Jak se vám líbilo letošní mistrovství světa? No, moc jsem z toho nebyl nadšený, protože spoustu zápasů bylo takových jako až moc přehnaně taktických a nebyla tam nějaká útočná hra, já nevím, z těch spoustu zápasů se mi líbilo tak možná 5 a nakonec jsem rád, že to mistrovství skončilo a že prostě doufám teda, že to příští bude daleko lepší a útočnější. A nejlepší fotbalista všech dob podle vás? No, podle mě, co já si pamatuju, tak jednoznačně Pele. Děkuji za rozhovor. Naschle.